No fajn. Počítač vám to možná sežere. Ale na svach bych s tímhle fekal stylem radši nelez. Ale... Kdybych tady slyšel závist. Na svou bychom ti natrhli prdel. Buď směšný. Sadíme se? Co? Hele, na nový rok jedu do Špindlu. Prej tam budete, tak dáme závod. Uvidíme. A o co? Si řekněte. Co třeba o tvojí holku? Klidně. Cože? Není problém. Ale nekecej, že bys nám jenom tak jako půjčil. Co dáte vy? Taky své babi. Hele, jestli nebudou použitelný, tak si vezmu tohle. No jo, super sázka. Máme na to týden, to natrénuje. No jasně, v pohodě. Už to nepucuj a dělej. To děláš skválně. Chceš pár facek nebo co? Tak jsi měl jít se ségrou, když si spolu tak rozumíš. Prosím tě, nežvi tady. Drž klapačku, do prčic. Co? Čau. Já jsem se tady zachytil. Já bych ti flaknul. Au, co jsem udělal? Buď tiše a drž klapačku. Jo, v jakých sračkách tady? Tady stůj, ani se nehni. Kopec, ne? No, jestli chceme jezdit s holkama, tak to musíme zmáknout. Jasně. Ty krávo. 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 Ty Was ist der los, der mir geschaut beim Sieden? Dieser Kopf in die Einzelglose hinten. Gestern spielt der abhaltende Schwein. Die kam einst und würde ich mir wüten ein. Hat der Kusche in der Buge, der Buge. Schütten einzig arme Glückesflüge. Haben wir auch diese Berische anfällig. Kann man kommen, das ist nicht möglich. Haben wir kein Spiel, der gerne ins Spiel. Einzig oben in der Kusche in der Einwille. Das ist wie die Schütte an, wie wir oben. Diese Glosse an. Jo, ale taky si nás tady uviděl, ty babi. Jsme dost říkali. Když si myslíš, že by se jeli zahazovat sem na modrou? Se můžou přijít rozjezdit. Ale mám pocit, že jsem potřeboval něco jako nějakou příručku, nebo... Chceš jít s knížkou, jo? Tady máš kámoši.
nějakýho kamoša. Jsi vláho, já už nemůžu. Ahoj. Znáte se? Čau, udělali jsme tu fintu. To jste měli vidět, budou čumět. No jasně, že se znáte, odkaď? My se neznáme, jenom my, jenom jsme se jako potkali na ježdění. Ty tak jezdíš v lese? Oni to zalomili do lesa, jo. To jste mě měli zavolat, to bych chtěl vidět. Ale lámali jsme tam slušně. To... No oni vůbec jezdí super, když si vzpomenu... A... Počkej, necpi ho tolik. Co? Je velíveno, ne? Jo, anebo na tom vleku, jak... Víťo, pojď. Jenom to dojím. Ne, teď hned. Na záchodech je prej nějaký uchylák. Fakt. Cože? Mami. Pojď. Čau. Ahoj, Víťo. No, a je to tady. Nad tím já si teda meju ruce. Já to furt říkám, že se tady někdy někomu něco stane, že tady někdo něco chytne. To teda správci nezávidím. To by ho mohli klidně zavřít do kriminálu. Sakra, tohle je prošlý. Ale já jsem mu říkala, ať se něco koupí, než tady někdo něco chytne. Ale toho ne. A neviděla jste někde kluky, že prej mi tady mají zase pomáhat a někde se flákají? Tady je něco. To by jí mohlo zabrat. Takováhle zruda už není můj brákanec. Mě skončil debil jeden. Ti povím, ten tvůj bratránek je peká svině. Máte v rodině, teda nic proti tobě samozřejmě. Pako vylízaný je to. Yeah. Fimfuláč muflona je to. Je to debil. Šťastný a veselý. Co děláš? Nechýbej ty. Pust mě. Pust. Ježiš, promiň.